No čau. Hele, není čas vařit, jo, protože vymetám, teda navštěvuju teď momentálně, takový bazary dětský, jo. Mám doma spoustu věcí pomalým, co se mi nedaří jako prodávat v nějakých různých skupinách a tak, protože já jako na to nejsem nějak, prostě něco jako někomu, jako jo, hele, mám tady super věci a takovýhle věci. Takže prosím vás, dávám si tady kafíčko. Jo. Jde to. Je to takový to překapávaný. Jo. No, jsme tady na takovým, já jsem teda na takovým jako nádvoříčku tady. A počkej, si to musím přehodit, protože tady nemůžu natáčet ty lidi, víš co, oni jsou jako na to moc hákliví. Tak je tady prodej kafe, k tomu jsou různé zákusky, to vám ukážu potom, když se mi to podaří natočit. No a já vám ukážu, jaký mám stánek, jo. A jsem zvědavá, kolik z toho utržím, protože za ten stůl, máme půjčený stůl a ten stojí 10 euro. A je tady opravdu jako hodně lidí, co prodávají jako od malých věciček, prostě po hračky, z pucle. Já mám většinou pucle, co jsem měla nachystaný v taškách, tak jsem to prostě zbalila a jela jsem, jo. Protože já jsem se absolutně na dnešek jako nepřipravila. To bych tady musela mít jako ještě auto s vozejkem, jo. Takže jsem říkala, hele, prostě tady ty věci, co jsem jenom tak rychle nabalila, což jsou nějaký pucle, nějaký hry, dokonce český krteček, taková ta měkká knížička. Třeba přijde nějaký Čech, že jo, tak kvůli tomu se třeba seznámím tady. Jsem tady 12 kilometrů od toho, kde bydlím, což je jako dobrý, ještě to se furt dá, jo. No a jdeme se podívat tady, jak to jako vypadá. Já si přehodím kameru, klep, jo, tady jsem si odložila kafičko. No a takhle to tady vypadá. Jeden stánek za druhým, prostě věci, věci, věci. Všechno, co kdo se chce doma zbavit. A toto, prosím pěkně, je můj stánek, jo? Já to tady mám takhle hezky úhledně nachystaný. Mám tady Lego, mám tady dětské hračky, mám tady toho krtečka českýho, českou pláštěnku z Pepka teda. No a 1,5 milionu jako pucle, jo? Boty, samozřejmě nějaký pomalý, který ho tlačí, nebo už jsou mu malý. No a tady máme dva stoly vlastně s kámoškou, takže ta tady prodává taky spoustu malinkatých věciček, protože ona má zase dva kluky, jo, tak jede po těch klukách, no. Potom dál, tady máte zase, jo. Prostě to je všechno taková vetešárna. Tady potom taky takové hračky. No a jo, počkej, tu tašku. No a tady jsme my. No. Takže takhle hezky vypadá náš tady stáneček. Takhle podívej se tam dozadu nenápadně. To je prostě opravdu vetešárna za vetešárnou. No. Tak počkej, tak. No, není to moje hobby úplný, ale hele, kdybych aspoň 20 donesla domů, tak máme zase na zmrzku na léto. Tak uvidíme. Takže mi držte pěsti a já vám potom řeknu, kolik jsem vydělala. Už teču teda 10 euro za ten stůl. Takhle krásně mě vykynul v dortové formě mazanec. Ten mám z 400 gramů mouky, ale mám tam 230 gramů bezlepkové mouky. To je samokyprící. No, takže jsem zvědavá, jak to dopadne. To máme na zlepšení chuti, jo, protože hele, když ten flowmark dopadl tak špatně, tak si aspoň udělám něco sladkého na zub. No a jak takhle mám ten mazanec, tak prosím tě, tady mám v hrníčku takhle trošku mlíka. Tak ten mazanec potřu takhle mlíkem. Podívej se, jak krásně kyne. Je to úplně nádhera. Ale kdybyste viděli, z jakých kvasnic je vyrobený, tak se picnete. Normálně jsem si koupila u pekaře kvasnice. A nechala jsem si je v pytlíčku, tak jak mě tam jako on nachystal, prodal,
To vám ukážu. Tady je mám. Hele. A ty kvasnice, podívej se dovnitř, ty jsou takhle prostě vyschlý. Takže já jsem je nechala rozmočit ve vodě, potom jsem je přes sedníček scedila a takhle krásně kvasej. Takže to jdeme dát do trouby a počkáme si na výsledek. No a přátelé, můj mazanec je hotovej. Úplně vypadá nádherně, ale já si ho přendám na mřížku. Vyndám ho s tím papírem, podívejte, jak je krásný. Wow, nádhera. Tak, formu si uklidím. Dáme si ho na mřížku, ať nám hezky vychladne. No a zakrojíme si ho. Ježíš, ten je krásný. Ten je super. A je bez cukru, jo? Tam přijde cukr jenom do kvasnice, jedna lžička. Takže vám na konci tohohle videa tam přidám recept. Wow, podívejte, je fakt krásný. Jo, ten je teda. Perfekt, takže ho necháme schladnout. No a já si ho přindám takhle na prkínku. Krásný mazaneček. Výstavní, a kdybych dělala video, tak se mi určitě nepovede. Jdeme na to, nakrojíme si patečku. Wow, tak ten je luxusní. Přátelé, ten je nádherný. A je to půl na půl, takže je odlehčenej. Hele, uděláme si tady jeden zářez ještě, ať se dostaneme dál. No, ten je krásný. Tak jo, takže to by bylo. Roznačky. To by bylo z dnešního videa takového mixíku všechno. Podívej se, ten je. Doufám, že bude krásně vláčný. To by bylo z dnešního mixíku všechno. To je. I bez cukru chutná skvěle. Já ho tam totiž zapomněla dát. Ale nemusíš. Dáš tam máslo, med a je to. Takže přátelé, mějte se hezky. A u příštího videa. Zase čau. Sledujte mě pro další bezlepkové recepty. Tenhle ten je teda s lepkem, ale je ho tam minimum. Ale je tam prostě, takže úplně stejnej. Jde udělat bezlepku. Takže příště zase čau.